Zastávka Václava Wolfa. Prosím své jízdní doklady. Děkujeme.
předměstí. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka u viaduktu. Viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Thank you.
obchodní. Příští zastávka, náměstí Osvobození. Osvobození. Příští zastávka Marie Sklodovské. Příští zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka u Lišky. Thank you.
zastávka Zborovská. Příští zastávka, nákupní zóna. Nákupní zóna. Příští zastávka na cvičišti. Zastávka na znamení. Na cvičišti. Příští zastávka Mladějovská. Zastávka na znamení. Mladějovská. Příští zastávka Zborov, Staré nádraží. Zastávka na znamení. Staré nádraží.
Příští zastávka Zborov. Konečná zastávka. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.